Dobrý den. Ráda bych vám představila pana starostu Prachatic, inženýra Martina Malého. Dobrý den, pane Dobrý starosto. Den. Prachatice, co nám řeknete o městě Prachatice, kterým jste starostou? Pakliže bych měla začít současností, tak bych měla si zmínit to, že Prachatice je malé městečko v podhůří Šumavy, které v současnosti obývá zhruba 12 000 obyvatel. Často se mu říká, tak jak jste správně řekla, brána šumavě nebo perla Šumavy. Je to především z toho důvodu, že pak, když jedete do Prachatice a blížíte se k Šumavě, tak se zvlněný terén najednou začíná měnit v hornotou oblast poměrně hustě zarostlou, především smrky, borovicemi, břízami a podobně. A začíná oblast, které se říká Šumava nebo chráněná oblast Šumava, Šumavský národní park a podobně. A právě Prachatice jsou takovou pomyslnou branou. Je to výchoziště častých turistických cest do celého toho okolí, nejenom Šumavy, ale celé řady krásných kulturních a historických památek. Vy jste zmínil na závěr historie. Já vím, že Prachatice je krásné historické město, jeho hlavní sláva byla v renesanci. A také vím, že usiluje o to a Opravdu právem si myslím o vstup do UNESCO. Jaké je město Prachatice historické? Pak, když bych měl začít úplně od prvopočátku, tak bych měl říci, že Prachatice jako takové byla vlastně původní historická osada, která vznikla na středověké obchodní tepně, která se dnes nazývá Solná Zlatá stezka. Byla to tepna, která spojovala, spojovala německé země právě s českými zeměmi. Výchoziště cest právě do těch českých zemích bylo v německém Pasově, a první místo, kde se úplně v prvopočátku kupci setkali s českými protějšky, byly právě Prachatice. Byla to osada, která však oproti. Těm dnešním prchaticům je o zhruba 3 km jinde. Je to v části, které se dnes jmenují Staré prchatice. Pak, když bych se měl odvolat na historické průzkumy a vykopávky, pak jsou zde nalezeny už i zmínky o tom, že zde bylo určité osídlení ještě v dobách přemyslovců. Takže toto, toto místo vlastně sloužilo k tomu, aby se kupci čeští a němečtí zde potkali, aby si vyměnili své zboží, zaplatili a podobně a potom čeští kupci odcházeli z tohoto místa do českých zemí, kam de facto nejčastějším produktem byla právě sůl, proto ten název Solná zlatá stezka. A zase naopak, němečtí kupci odcházeli z Prchatic právě přes zase Šumavské hory, které byly tehdy úplně neprostupným pralesem, a vedla tudy jedna jediná stezka, právě tato, zase s těmi českými produkty právě do těch německých zemích. Pak, když bych to měl nějakým způsobem blíže specifikovat, v, v jaké to době bylo, tak my jsme v roce 2010 oslavili tisíc let Solné zlaté stezky. To bylo však od první písemné zmínky. Již, jak jsem říkal, je zřejmé, že ta středověká kupecká osada však zde byla o pár set let dříve, to znamená v dobách přemyslovců. Jedinou památkou na to, že právě na tomto místě současných starých prachatic byla tato osada, je kostel svatého Petra a Pavla. Je skutečně na románských základech tento kostel a zvláštností je, že dodnes zůstal v majetku města. Není tomu tak jako v celé řadě, ve většině případů jsou kostely a jakoby, tyto významnější církevní památky v majetku církve. V tomto případě je to skutečně majetek města a dá se říci, že to je velice hodnotný a cený majetek. Již fresky a z grafita, které tento kostel pokrývají, ať již zvenka, anebo zevnitř, Celý ten kostel uh, už působí tím, že vejdete dovnitř a dýchne na vás ta historie, neboť jsou zde třeba ještě dodnes lavice bohatých měšťanů, kteří chodili do tohoto kostela, namše a podobně, a uh, ty letopočty na nich jsou třeba ze, z konce 16. nebo začátku 17. století. Takže dá se říci, že tento objekt, kostel svatého Petra a Pavla, je nejstarším objektem v našich prachaticích. Nové město, tak jak jej známe dnes, to znamená, které se nacházejí na území současných prachatic, je, jsou, je nese název Prachatice a přemístilo se právě z důvodu strategických obraných, protože kupecká osada logicky pomalu bohatla a nacházeli se zde a žili zde bohatí měštěné, bohatí kupci, a to původní místo těch starých prchatic prostě nevyhovovalo. Protože víme, že v dobách středověku se potloukaly různě lesy a hvozdy různí pobertové, labkové a loupežníci, tak právě z tohoto důvodu se, město, se město přemístilo. Přemístilo se na území dnešních prachatic, postupně bylo obehnáno důmyslným obraným systémem, dvojitým, dvojitými hradbami a vjezd do města byla dvěmi bránami. Jednou, takzvané Odpasova, se dodnes jmenuje Pasovská brána a bránou dolní se jmenuje Písecká brána. Když přicházíte do tohoto města, pak na vás dýchne nejčastěji právě ta ona dolní brána, která je dominantou. Dodnes, dá se říct, by mohla být i funkční. A již při, v tom vchodu vidíte obraz Rožumberka, to, co by Viléma Rožumberka, je na koni, kterému prachatice také v dobách renesance patřily a dá se říci, že za jeho doby prošly prachatice tou největší slávou a dá se říci, že asi v této době nejvíce zkvétaly. Nad jezdcem Vilémem z Rožumberka je heslo, které dá se říci, Můžeme použít i dnes v latině z ní Laudamus veteres sed nostris utimur anis. V překladu to znamená staré chválíme, ale ve svých dobách žijeme. Když projdete touto branou, tak se dostanete na takzvané kostelní nebo malé náměstíčko, kde je největší dominanta současného nového města, jímž je kostel svatého Jakuba. I tento kostel skrývá v sobě zajímavé pamětihodnosti. Jsou tam fresky, které se řadí mezi tři nejrozsáhlejší a nejzachovalejší fresky vůbec v celé, v celém, celé České republice. Byly odkryty právě nedávno, a to sice v roce 2010. A, ale nejsou to jenom tyto fresky, čím jsou zajímavé, ale z jedné strany právě kostela můžeme v takovém okénku zahlednout, že jsou zde prohýbány poměrně masivní železné mříže. Pověst říká, že v roce 1420, když Jan Žižka dobil prachatice a vypálil je, tak nahnal některé měšťany právě do zákristie tohoto kostela a kostel zapálil. A měšťané, jak se tou hrůzou dusili v kouři a v ohni, tak se snažili z tohoto kostela, z, tohoto, z této části dostat a právě Okýnko bylo jediným průchodem na svobodu ale bohužel se nedostali ven, neboť tam byly železné mříže. A od té doby tyto železné mříže jsou zprohybány, byť na, svobodu se skutečně nikdo nedostal a všichni uhořili. Tak to je jenom zajímavost o tomto kostele. Dá se říci, že hned za kostelem v těsné blízkosti, dá se říct dva metry od jeho zdi, se nachází krásné z grafito, které je s grafitem Večeře páně. Protože tyto budovy, které jsou blízko kostela, logicky byly farou že jo, a takovým zázemím pro kostel, pro kněze, který tam pobýval, žil a tak dále. Jinak město jako takové si dodnes zachovalo krásnou renesanční podobu. Je to právě z důvodu, který za chvilku řeknu, ale těch renesančních skvostů a renesančních zgrafit umístěných na mnoha domech, je tam opravdu spousty. Tato koncentrace je v českých zemích také k vidění velice málo. Je jenom pár měst v České republice, které se mohou pochlubit takto výraznou renesanční s grafitovou výzdobou, jako u nás. Tyto domy byly právě v dobách té největší slávy, kdy tím největším artiklem byla právě sůl v majetku bohatých měšťanů, kteří bohatli, často v nich měli sklady, soli právě v těchto domech a logicky, jak bohatli, tak to svoje bohatství chtěli dát i vědět světu a tak si právě vyzdobovali své fasády svých domů právě touto renesanční s grafitovou výzdobou. Prachatice, když se vrátím a trošku v té historii, tak oni byly dobyty celkem dvakrát. Dvakrát dobyty a zcela vypáleny. Jednou to bylo, jak již jsem se zmínil, v roce 1420, kdy vypálil Jan Žižka při svém husickém tažení českými zeměmi, tehdy českým královstvím. A po druhé to bylo v roce 1620. V roce 1620 dobylo vypálil město generál Bukvoj. Byla to armáda, která tehdy táhla na prohu a dá se říci, že a předcházela Bílé hoře. Takže město Prachatice bylo dobyto, vypáleno stejně jako město Písek právě generálem Bukovojem a byl to začátek vlastně i 30 leté války a začátek de facto takové výraznější poroby vůbec českého národa, protože dva měsíce poté byla bitva na Bílé hoře a všichni známe její důsledky dodnes. Ty důsledky byly samozřejmě významné i pro město Prachatice. Po roce 1620 přicházejí do českých zemích nové šlechtické rody, nové šlechtické stavy. Neboť majetky těch původních českých šlech, šlechticů a šlechty jako takové byly skonfiskovány a následně císař rozdal a nebo rozprodal svým věrným. Takže přichází nová šlechta. Tato nová šlechta si tu obchodní stezku, která vedla právě přes Prachatice, změnila a nasměrovala ji rovnou z Lince do přes Český Krumlov. Takže v této chvíli de facto ten význam a ta sláva v Prachatic po roce 1620 začala upadat a město Prachatice začíná jakoby chřadnout. Nebylo to samozřejmě ze dne na den, z roku na rok. Ten proces byl několika desítek let, kdy ta obchodní stezka, prostě ten život na ní utichal. Po roce 1620 eh, bohatí měšťané za obchodem odešli někam jinam a zanechali zde právě své domy, buď je prodali za pár korun, dá se říci, a kupovali již méně majitní eh, noví majitelé, kteří už neměli dostatek finančních prostředků na to, aby třeba nové eh, architektonické slohy, které přicházely do českých zemí a vůbec do Evropy jako takové, byli schopni následovat. To znamená, že oni už si neměnili ty renezenční domy, s renezenční výzdobou v období baroka, v barokní výzdobu a nebo v období secese v secesní výzdobu. A de facto, jak se říká, všechno zlé je pro něco dobré, tak prachatice jako takové na tom vydělali, nebo díky tomu, že tam nebyli bohatí měštěné, kteří si změnili své domy a tvář svých domů v právě ve sloch třeba baroka, tak uh, tyto renesanční skvosty tyto renesanční domy tam byly zachovány až do dnes. Musím říci, že to městečko po poté, poté trošku chřadlo. Uh, když někdo zakryl renesanční z grafita, tak je neotloukl, to znamená, že je neodstranil. On je prostě přehodil novou vrstvou omítky, buď jednou, za, za, za dalších 100-200 let je přehodil druhou vrstvou a oni zůstali takzvaně zakonzervované paradoxně. A tak se nám stalo, že v roce e, 2010 jsme sněli a chtěli jsme opravit fasádu jednoho z domů a najednou jsme zjistili při průzkumu, že pod dvěma vrstvami umítky se nalézá kusy, že tam je nějaká zgrafitová výzdoba a když jsme ji sněli, tak se ona krásně rozzářila výzdoba z roku 1571 a na ten dům se můžete podívat, neboť skutečně byla, dá se říci, z 90 uchována ve své tváři, tak jak ji znali naši předkové z této doby. A bylo to díky tomu, že de facto byla zakonzervována těmi novými dvěma vrstvami omítky později, po roce 1938, když české země e, začaly být okupovány nejdřív však příhraničí, jímž jsme byli součástí, to znamená, my jsme byli součástí e, říše, to znamená součástí sudet. A první, co udělali, když přijeli e, Fašisté k nám do Prachatic tak se vrhli na tuto fasádu a tu důmyslně kladívky otloukli, tak aby snad už nikdo v budoucnosti se nemohl vrátit k těm národnostním výjevům a heslům, které na této fasádě byly umístěny. Paradoxně, tu svou tvář nalezl tento národní dům až v roce loňském, to znamená v roce 2012 podle dobových fotografií a některých obrazů jsme celou tuto grafitovou výzdobu na fasádu tohoto domu navrátili. A takový obdobný příklad je, dá se říci, po celé řadě těch domů v centru města. Prachaticích za první republiky žilo, žilo zhruba 5000 obyvatel, které byly rozděleny zhruba půl na půl s německy mluvícím obyvatelstvem. A toto německy mluvící obyvatelstvo však po roce 1946 bylo odsunuto. Nicméně je třeba říci, že počet obyvatel města narostl uh, již na konci roku 1989 na současných 12 000 a na tomto počtu se trvává až dodnes. Pane starosto, co významné osobnosti z Prachatic, které se určitě proslavily třeba i v zahraničí? Nejvýznamnější osobností a nejvýznamnějším prachatickým rodákem je bez zesporu osoba Jana Nepomuka Neumana. Jan Nepomuk Neumann žil v 19. století, narodil se v Prachaticích, kde žili i jeho rodiče, kteří jsou i zde pochováni na prachatickém hřbitově. Je to člověk, který byl velice vzdělaný, člověk, který Nedostal však kněžského vzdělání u nás v českých zemích a proto za tím kněžským posláním odešel za hranice, a to sice do Spojených států amerických. Ve Spojených státech amerických se stal knězem, později dokonce biskupem, byl biskupem ve Filadelfii a zde založil více než 50 škol a více než 50 kostelů. Takže v... a dá se říci, že Jan Nepomuk Neumann je dodnes jediným, svatořečeným Spojených států amerických mužského pohlaví, a to až do dnes. Takže uh, Jan Nepomuk Neumann je opravdu osobností velice známou. Uh, ve Spojených státech se po něm jmenují některé kostely, některé katedrály, dokonce se tak nazývají i ulice. Pak když se ptáte na osobnosti našeho města, tak určitě bych neměl zapomenout na osobu mistra Jana Husa. Mistr Jan Hus se narodil v nedalekém 6 km vzdáleném Husinci, nicméně naše město často navštěvoval, chodil zde do školy a v rámci svých studií zde také přebýval. Dodnes ty budovy, které navštěvoval, a to jak školu nebo tak dům, kde bydlel, v našem městě jsou, jsou pokryty krásnými z grafity a jsou samozřejmě označeny příslušnou cedulkou o tom, že zde Jan Hus buď chodil do školy nebo zde přebýval. Jeden z těchto domů, kde přibýval, je naše současná budova městské knihovny a druhý dům je budova, která je také krásně pokrytá renesančními z grafity a ten dům je označen jako bývalá literácká škola.